Seznamte se, tohle je Honza Neznalý. Honza se před časem dostal do těžké životní situace, kdy byl nucen prodat svou nemovitost. Honza hodně sleduje televizní noviny, čte články na internetu a média mu denodenně vtloukají do hlavy názor, hlavně nevěř realitním kancelářím, Honzo. Honza se tak rozhodl prodat svůj byt bez pomocí realitek. Je přesvědčený, že to nemůže být zas tak těžké. Zvládne to přece sám a ještě k tomu ušetří peníze. Honza svou nemovitost nafotil digitálním foťákem, napsal k fotkám několik slov a inzerát vložil na realitní portál bezrealitky.cz a bazoš.cz. Neuběhlo ani 10 minut od vložení inzerátu a už mu začali volat realitní kanceláře. Honza nevěděl, co si počít, s tímto vůbec nepočítal. Očekával, že mu budou volat jen vážní zájemci, vždyť taky napsal pod inzerát realitní kanceláře, prosím, nevolejte. Uplynuly další 2 měsíce a byt není stále prodaný. Neuskutečnila se jediná prohlídka. Honza znejistil a začal přemýšlet, co udělal špatně. Že bych zvolil špatnou cenu? Nebo mám si zaplatit víc realitních serverů? Neměl bych přece nechat prodej na realitní kancelář? Honza si neuvědomil, že se pustil do prodeje nemovitosti, aniž by měl na začátku mapu, podle které se má řídit. Mapu, která by mu jasně řekla, co musí udělat, a čeho se má naopak vyvarovat, aby neudělal chybu. Dnešní realitní trh není jednoduché pochopit. To, co platilo v roce 2006, neplatilo v roce 2010. A to, co platilo před 4 lety, nemusí být platné při prodeji nyní. Realitní trh se každým rokem dynamicky mění a s ním se mění i uvažování kupujících. Pokud nechcete skončit podobně jako Honza Neznalý, podívejte se na 8 zbývajících videí, které jsem pro vás připravil. Seznámím vás se 7 nejčastějšími chybami, které dělá většina prodávajících při prodeji své nemovitosti. Stačí zadat vaše jméno, město a e-mailovou adresu a přihlásit se do prvního realitního videokurzu v České republice, který za necelé 2 roky od svého spuštění vidělo více než 1000 lidí, kteří díky těmto radám dokázali úspěšně prodat svou nemovitost. A to ať už s realitní kanceláří, nebo bez ní. Pokud chcete být při prodeji své nemovitosti úspěšní, neváhejte a vstupte do kurzu. Nebude vás to stát ani korunu.